Tak nám skončilo euro, dámy a pánové, my ale nekončíme. Tahle ta série totiž už jede několik dlouhých let a pojede dál, dokud vás bude bavit a dokud mi to dáte najevo třeba tím, že dáte like. 3000 lajků like pro další epizodu by bylo super a já vás vítám u dalšího dílu našeho Redditu. Já si jasné, že dneska se podíváme prvé na nejnovější příspěvky, víme, co se nám včera odehrálo, co se dělo, takže si myslím, že je nejlepší začít tím čerstvým a to jsou finále Kopy Ameriky a Eura. A mě těší, že tyto dva turnaje měly stejného sponzora jako naše video a tím je sásková kancelář Betáno. Takže jestli nemáte na Betánu účet a chtěli byste si vsadit třeba na naši ligu, která začíná o víkendu, tak není nic jednoduššího, než se zaregistrovat přes odkaz, který najdete dole v popisku a připnutém komentáři. A pokud zadáte můj promokód top při registraci, tak můžete své konto navýšit až o 3000 korun na kurzové sázení, případně o 600 korun na Vegas a kasíno hry. Stačí jenom kompletně dokončit registraci a učinit první vklad podle vašeho uvážení. My už se ale přesouváme na Reddit, Jude Bellingham a jeho další interní Vtip pro kamarády na tribunách. Je to asi tak, že někdy může být člověk vyspělý těžce fotbalově, ale neznamená to, že má vyspělé emoce ve všech situacích. No, ale tak zase na jednu stranu to se dá asi pochopit, že po prohraném finále takhle prestižního turnaje vám prostě bouchnou nervy. Každopádně je tohle za mě daleko vhodnější reakce, než to, co předvedl proti Slovensku. Argentina vyhrála Copa Amerika i po vestřídání Messiho kvůli zranění. Jako přiznám se, že ten zápas jsem nesledoval, vypadám jako by jo. Asi nutno říct, že se v finále střetly dva týmy, které si to oba zasloužili. Nechybilo mnoho k tomu, aby ten zápas došel až do penaltového rozstřelu. Pro mě už před tím finále byly oba dva potenciální vítězové vlastně asi zasloužení, takže vyhrál prostě ten lepší, možná trochu ten šťastnější. Těžko říct, každopádně gratulace do Argentiny, Lionelu Messimu a trošku kondolencí do Kolumbie, která přišla o trofej. Už i Jamal má víc trofej jako Kane, no tak to má málo kdo míň. Harry Kane vyměnil bych všechno za dnešní vítězství, no dokonce i Audi Cup, že jo? It's coming home? Ne, we are coming home. Co já vím, jestli už náhodou nejsou doma, třeba prchnuli rovnou do Anglie po zápase. Každopádně tohle vidíme, že teda není vůbec aktuální fotka, ale aktuální zpráva, ano. Tady si můžeme ještě jednou vychutnat španělskou radost z mistrovského titulu. Věřím, že jsme to všichni společně včera oslavili, protože myslím si, že fandů Anglie v Česku nebylo za stolik. <laughs> Počet druhých míst Harry Kanea za jeho kariéru, ježíši chudák. To je asi jediný důvod, proč bych to včera té Anglii přál. Jako, já jsem jinak celkem jako fanoušek anglické repre, musím se přiznat, že většinu turnajovým fandím. I před turnajem jsem jim docela fandil, ale prostě nepřesvědčili mě svým fotbalem. Byť to dotáhli do finále, tak si myslím, že prostě by byly týmy, které by si tam tu účast zasloužili víc. Nicméně Harry Kane je Jediný důvod, kvůli kterému je mě to trošičku líto, protože ten, ten hráč by si jako zasloužil nějakou tu trofej, ale on je prostě prokletý, už. On, on je prokletý. Hurricane trofej. no. 17-letý Jamal, byl jsem poučil, že se to nečte z J. 30-letý Hurricane jako jestli ani po další sezóně v Bayernu nebude mít mistrovský titul, tak už nevím, co s ním jako jde vymyslet. Ale hrát dvě finále mistrovství Evropy během vlastně čtyř let a nevyhrát ani jedno, tak to je taky umění. Tady se to samozřejmě vehementně slaví, ta výhra Španělska, což absolutně chápu. <laughs> Každopádně ona ta situace, teda jako tady je to použité jako mím a dost pěkně, ale co si budeme povídat, ta situace kolem spída cestujícího po světě je teda docela nepříjemná. Jako se mu to stalo v Norsku, to bylo jako extrém, to, to prostě to jsem neviděl reálně deset let, nebo já nevím kolik, kdy se to občas dělo nějakým celebritám typu Michael Jackson, kde prostě se na vás vrhla ta komunita lidí a prostě vás chtěla, já nevím, se aspoň dotknout. Speedovi tam trhali vlasy, to bylo jako extrémní, jo, to nechápu, nechápu to prostě. A upřímně, tady tahle ta situace té ochranky, která to brala takhle tvrdě, byla prostě i kvůli tomu, co se stalo v tom Norsku. Jo? Oni, oni prostě přitvrdili teďka. Prostě tu situaci, která nastala tehdy, úplně podcenili, že se tam může stát něco tak hroznýho. A teď už to prostě berou tvrdě, no. Tak zase za dva roky v Americe, že jo, no. Jediná trofej, kterou z mistrovství Evropy vlastní Harry Kane, no. Komu fandíš? Anglii? Tohle by se spíš hodilo s tím klipem s, uh, ze slunce seno. A abych to nějak završil tuhle tu část o včerejším zápase, Španělsko vyhrálo naprosto zaslouženě, bylo nejlepším týmem celého turnaje, Španělé hráli velmi dobře, jako nutno říct, že Anglie poslední dva zápasy semifinále a finále odehrála rozhodně jako nejlíp z celého turnaje. Slovy uh, komentátora České televize, doufám řeknu správně jeho jméno Vichnara, tak přeci jen existuje spravedlnost. Vyhrál za mě tým, který prostě měl nejpřesvědčí výkony za celý turnaj. Nechybilo moc a zápas šel do prodloužení. Chybilo pár centimetrů, o Zábal by byl v ale nebyl a tak Anglie končí zase jenom stříbrná. Zase je bez trofeje na velkém turnaji. Španělsko má vlastně od roku 2008 už třetí titul mistrů Evropy, což je taky úcty úctyhodné. Z posledních pěti turnajů vyhrát tři je krásný výsledek. A byť tohle euro z velké části bylo za mě zklamání pro veřejnost, tak výsledek a jeho vítěz je za mě prostě to uspokojivé, co můžeme všichni hodnotit jen pozitivně. Teď už se pomalu přesuneme k tomu, co jste posílali celý týden předtím, protože jsem chtěl probrat tohleto nejaktuálnější téma a čekal, že bude hned zalistované na začátku. Ale předtím se ještě podíváme na naše kategorie a začneme tou, kterou máme nazvanou jako blbec týdne. A v tomto případě míříme do kvalifikace o Evropskou ligu. Vícemistr Maďarské ligy totiž doma podlehl 0-4 týmu Hunedoara z Rumunska, který vyhrál tamnější pohár ale je to klub, který hraje druhou rumunskou ligu. A tenhle ten tým na hřišti svého soupeře úplně dominoval a rozprášil Maďary výsledkem 0-4. Kurz na to, že tam tenhle ten tým vůbec vyhraje, byl asi 9 nebo 8, prostě i podle toho můžete poznat, jak pravděpodobné to bylo. Ale jako prohrát doma v prvním kole kvalifikace s druholigovým týmem z Rumunska. Já vím, že Maďaři taky nejsou jako nějaký úplně extra třída, jo, ty kluby, ale tohle je za mě prostě jasný výsledek téhle té kategorie. Když se podíváme na statistiky, tak vidíme, že prostě tenhle ten tým je jednoznačně přestřílel a má to hodně nadějně rozehrané, aby postoupil dál. jsem zvědavý, jak to tam dopadne. Musí zvládnout odvetu. Je pravda, že ten zápas by se dal zařadit i do kategorie překvapení týdne. Tam jsem ale zařadil něco trošku jiného. A jako překvapení týdne jsem vybral dva výsledky a to vítězství klubu Konex, který vůbec neznám. Každopádně zvítězil 1-0 ve Slovinsku, kde porazil klub Bravo po brance Mehera z 83. minuty. A když vidíte kurz, tak už asi chápete, proč jsem ho tam zařadil. Kdo mě potěšil ještě víc, jsou Gibraltarské McPies, které překvapili severoírské Derry City a doma zvítězili 2-0 opět v šíleném kurzu. Takže těch překvapení prostě bylo hodně. Ono v těch základních kolech evropské kvalifikace se to dozděje. Určitě byste našli. Ještě nějaký další výsledek, klidně mi napište vaše názory na překvapení týdne a blbce týdne do komentářů. No a my se pojďme podívat na ty memečka a příspěvky, které jste posílali. Jak se bude fandit v Evropě během finále? Tohle si myslím, že je hodně pravdivé, no. <laughs> Chtěl bych se s vámi podělit o můj výtvor, na kterém jsem pracoval přes 8 hodin. Je to Stadion Slávy, kompletně z papíru, slepené pomocí lepících papírů. Ty kráso, tak to jo, tak tohle hodně cením, že si dá někdo tolik práce a vytvoří něco, co má rád, jo. To je prostě skvělý. Jo, to muselo dát ohromnou, ohromnou práci, vůbec se nedivím té době, která je tu zmíněna. Wow, wow, doufám, že jste to poslal i na stránky Slávie přímo, protože věřím, že tohle dám rádi přezdílejí, možná to udělali, já nevím o tom. Věděli jste, že tyhle ty zápasy se vlastně nemůžou odehrát? Španělsko nemůže hrát s Gibraltarem. Gibraltar je totiž jediné závislé území na tomto uh, světadíle, které leží na pevnině. Je to vlastně závislé území na Británii, takže asi proto logicky. Rusko nemůže hrát s Kosovem, ono Rusko může teď vůbec s někým hrát. Ukrajinou už vůbec ne, že jo? Srbsko a Kosovo, tam si věřím, že většina z vás ty příčiny moc dobře zná, to samé mezi Kosovem a Bosnou, prostě to oddělení Kosova, ne úplně srbové a někteří další prostě schvalují. Azerbajdžán, Armenie, tam jako vnímám, že tam je nějaký jako problém, ale i přesně skrz co to je, to si úplně nepamatuju, jestli je to možná náboženský problém. Já vím, že třeba zápasy Albánie Švýcarsko můžou být ještě celkem jako záludné, <laughs> ale jo, jako vě většinu těchto těch situací jsem samozřejmě jako vnímal už dřív, ale rozhodně zajímavý příspěvek. Když si uvědomí, že nám hrozí finále Francie versus Anglie, no nestalo se, Nutno říct, za mě opravdu v Anglii, alespoň v těch posledních dvou zápasech, hrála o moc líp než ten zbytek, ale prostě spravedlivě to nestačilo na titul. Já mal, když dala Francie na poslední na mistrovství Evropy gol <laughs> I pak jeden teda zvládli v tom semifinále, no, jako tak už, už se to posunulo, ta historie. Smutná pravda. Česko, které bude mať v ročníku 2025-2026 istu městenku v skupině Ligy Majstrov, slovenský majster, který se trápí v prvním předkole Ligy Majstrov. <laughs> Ale je to teda jako napováženou, že ten rozdíl mezi těma dvěma ligama je tak markantní. Jo. Byly tam kluby v základních skupinách, ale obecně to tam tahá vlastně jenom Slovan Bratislava. U nás máme prostě minimálně tři kluby, které relativně pravidelně hrávají dobré výkony prostě v evropských pohárech. Myslím si, že ta naše liga je prostě slovenskou pořád jako výrazně odskočená. Ježíš, tohle jsem měl dát jako překvapení týdne. Já na to úplně zapomněl v těch všech informacích, co se udály. Tak věřím, že tohle jste psali do komentářů určitě. Tak tohle ano, tohle je rozhodně jedno z obrovských překvapení, kdy Česko vzvítězilo doma se Španělskem. V rámci kvalifikace na mistrovství Evropy naše ženy porazily bývalé nebo současné vlastně mistrně svět. A ty, co vyhráli naposledy tenhle ten titul. A to je samozřejmě šílený výsledek. Kurzově to taky bylo úplně šílené. Kdo to vsadil, tak. Jestli někdo zkusil ještě otočku, tak úplně. Ale tak tohle holky teda jako překvapily všechny. Já si předpokládám hlavně, že to bylo pod, jako podceněné. Od Španělska já jsem ten zápas neviděl, takže nedokážu úplně hodnotit. Viděl jsem jenom se střih, co se týče gólů, tak to vím. Ale věřím, že se tam jako někdo naštval, když Irenka Paredesová dostala červenou, že tam asi nervíčky byly. já v gól proti Francii za mě. Určitě v top 3 na euru. Jeden z nejkrásnějších gólů, rozhodně nejli nejhezčí a v 16 letech tenhle kluk dělá takové šílenosti, kámo, to je jako. Jsem zvědavý, jak ta jeho kariéra půjde dál. Hlavně bych mu přál, aby se mu dařilo, že jo. Může se stát, že prostě ho třeba skolí nějaké zranění, nebo prostě mu ta forma může upadnout a ve 20 letech o něm nikdo nebudeme vědět, ale nemyslím si to, protože to, co tenhle borec předvádí, prostě jaký má čuch na tu hru, tu fotbalovou inteligenci včera v tom finále to několiká předvedl, to prostě je někde úplně jinde. Estávio Vilian byl vyhlášen hráčem zápasu proti Bahia, Jen že nemohl získat ocenění, protože ceny sponzoruje Sásková kancelář a on má 17 let, takže je nezletilý. Místo toho dostal mimo ně. Furt lepší než některé ty africké ceny, kde Bores dostal kámo 5 litrů mléka. Na počest Pelého v Brazílii zavedli svátek Den krále Pelého. Fotbalovou legendu si bude celá země každoročně připomínat 19. listopadu. Zajímalo by mě, kolik zemí na světě má nějaký takový svátek spojený obecně jako se sportovcem. Tak to si děláš srandu. Nemít tady jako tolik příspěvků o euru a o finále a tak dále, tak tohle musí jít na náhledovku, kámo. To, co to je za dresy, to si děláš srandu. To, to nemůže být rýlné. Ne? <laughs> Tohle jsem už zahlédl přes bířího letáčka do Chetafe, kterému to teda samozřejmě přeju, protože v Baníku předváděl skvělé výkony, jenom teda pro Baník docela zádrhel schánět takhle kvalitního golmana. Hodnocení klubu podle UEFA. První je City, druhý je Real, třetí Bayern. Vidím tady Slávy na 34. místě. Tady bude určitě někde i Spartička. Plzně 61. Kluvám Bratislav Bratislava 59. Sparta 71. No, on ten koeficient prostě spočítá za posledních pět let. Takže ono říct, že ten klub je lepší než jiný, to prostě je blbost. Tam se počítají prostě všechny body v Evropě, že jo. Chelsea je devátá, že jo. Teoreticky je před Leverkusenem, což by v této sezóně fakt neplatilo. Pulišičův ztracený brácha. <laughs> OK, ale to je true. Kámo, nebyl taťka na dovolené někde? tady jeden nebo druhý tak všechno nejlepší. Jamal den před finále oslaví 17 let, dárek narazen už jsem řekl mamce, aby mi žádný dárek nechystala, že si nadělím jeden sám. A mu se to povedlo. <laughs> Tihle tři borci byli koupeni za 0 milionů eur, 200 tisíc eur a 11 milionů eur. Momentálně stojí 225. To je aspoň zobchodované, to, to, to je investice, to je lepší jak bitcoin. Barbara Krejčíková na Wimbledonu čistí hokejisté na MS24, čeští fotbalisté na euro. Bohužel, trujek svině, jinak gratulujeme samozřejmě Bářek obrovskému úspání úspěchu vítězství na Wimbledonu. To je ta nejprestižnější trofej v tenise za mě, takže nebo obecně si myslím, že to tak je vnímáno. Virtus poprvé v lize mistrů. No, tak co k tomu dodat? Snad jako pokus o novou věc, který Moc nevyšel, experiment, který se nevydařil, no. no jako sanmarínský tým, no, 0-4 a myslím, že nakonec to skončilo snad 1-7 nebo něco takového. Loser blbec Eura, nahož se kopat penalty. Není to chyba Felix, se nic si z toho nedělej, není to tvoje chyba. Prostě Ronaldo bude vždycky terčem kritiky daleko větší než prostě jeho spoluhráči, protože je výrazná osobnost, no. Ale tady v tomto případě taky moc nechápu. On sice nedal penaltu ze hry, dali v rozstřelu, postoupili z toho rozstřelu, co se na tom mění, že postup je to tak jako tak no a v tom dalším mi dál, že jo, tam, tam mi Felix nedal, tam, jo, ne, nebyl, nebyl platný v tom zápasení, hovno, ale tu penaltu dál. Dort pro Jamala, to jsem viděl, to bylo fakt jako pěkný, no. Ale nadělil si ještě lepší dárek, co si bude povídat, má nádherný dáreček, 17. narozenina. Těsně po ukončení zápasu mezi Grémio Anapolis a Centro Oeste, policie postřela brankaře Grémia, hráče odvězli do nemocnice, išlo šlo gum, o gumové projekty, kámo, to je, ale fakt jako z metru, Dynamo to má, no, dobře, trošku větší zdanosti, ale vtf jako proč, co se stalo, nebo oni asi chtěl střílet v nějakém fanouškovi, nebo jestli musel halat a zbraň, nevím, ale vtf. Security jak zajel do Muraty, to jsem viděl, tam naháněl nějakého fanouška a vletěl prostě do Muraty, který vypadal, že se pomalu toho zranil. Nakonec teda nastoupil a mohl hrát, ale dokud si představíš, že takováhle blbost jako připraví o třeba nejlepší zápas nebo nejdůležitější zápas v tvojí kariéře, jako šílený. Jan Bořil po tom, co Tomáš Chory dorazil ne, na ne, vybaluješ, krámy? Si myslíš, vole, že si stav... Moment, ale tady nemáš, vole, pod nájem. Skvělý, skvělý. Tady ještě jednou ten klubový koeficient, tentokrát čistě českých týmů. Ty první tři kluby už jsme řešili, 169. je Bolka, stejně tak Baník, což mě teda úplně jako nevím, podle čeho se to určuje, protože Baník ani Bolka, kámo, podle mě nehráli extrémně dlouho evropské poháry. Za mě celkem nelogicky jsou vlastně všichni tady tihle před Slováckem, čemuž nerozumím, protože kdo z nich hrál kam poháry v těch posledních letech? Nebo podle čeho se to teda určuje? Slovácko jako jediné hrálo v těch poháry v posledních pěti letech, jestli se nepletu, ne? Nebo jako dobře Bohemka ano, ale vypadla v prvním kole. Slovácko hrálo skupinu, tam mu hrálo pět bodů, Vy, vyhráli vlastně v kvalifikaci dvakrát s a i Castugholm předtím ještě remizovali s Fenerbahče. Tohle mi jako přijde divné, nevím podle čeho to počítá. Docela bych byl rád za explanation. Nizozemcí fanoušci točí na hospodu plnou anglických fanoušků, tak ale tohle nejsou hezké obrázky. Proč? Prostě proč tohle to musí v tom fotbalovém světě pořád být? Prostě proč se nejete dobít na louku? Já není čidu toho prostě jako zařízení někomu, kdo tam má hospodu prostě, Jakože když, když si chce teda pohubit, tak to jde přece i bez toho, aniž byste něco ničili, ne? Ne, že bych to nějak podporoval, ale prostě pokud u toho neníčí nic jiného a jenom sobě navzájem držky, tak co jako, no, tak to udělejte, jestli, jestli vám to udělá radost. Ale proč u toho někdo musí přicházet prostě o peníze, majetek a tak dále, jako proč? Really? Ten yeah, yeah, se like to, že všichni nemají it's rádi slaví. Like, like like oh, so it's the Messi? Nah, <laughs> Ježíš Maria, chudáci slávisti, ty bo. Myslím, že Michi my ho budou mít v Turecku rádi, tak co má dělat, no, jestli si jo, ty kluby tak přehazují jako horký brambor. Jo, tady to máme ještě jednou, no, on mu to popsal, že to jsou dva kluby, že jo, Sparta, Slávie a Sparta je jak Ronaldo a Slávie jak Messi, že spí má rád Ronalda, že jo. Takže tohle je Messiho klub, jo. No, no, to je dobře. Když to bereme takhle, tak se to vlastně dá omluvit pro slávisty, ne? <laughs> Co říkáš, Vojto, na poslední přípravný zápas před ligou pro Slovácko? Za mě dobře zvládnuté, dobře zvolený soupeř, protože prostě Slovácko potřebovalo si trošku zvednout sebevědomí v té přípravě. Hráli docela dobře, jako mě se ty zápasy líbily. Jsem rád, že se i prosadí, prosazuje Azevedo třeba nebo Kozák. Jako nečekám, že bychom měli hrát nějaká vrchní patra tabulky, ale zase jako docela věřím, že klidný střed bychom měli tento rok ukopat, nebo myslím si, že to je i cíl. Pořád tam zůstávají ti hráči, jako je třeba Marek Havlík, Kohout, Daníček, až se uzdraví, jo. Pořád tam jsou zkušení hráči a docela dobře se to doplnilo, jo. Třeba pokud Azevedo to opravdu bude v takové jako formě, ve které byl za mě v přípravě, tak, tak jsou to dobré posily a bude to fajn. A tenhle zápas s Žižkovým prostě zvládli dobře, jo, 4-1 v poločase, pak už se to asi jenom dohrávalo, byl jsem o víkendu v Ostravě, takže jsem to neviděl ten zápas, jinak bych šel určitě na stadion se podívat, ale já jsem spokojený s výsledkem, já nemůžu říct ani popel. Tohle je zajímavá zpráva, kterou asi dáme dneska jako úplně poslední na rady, už natáčím fakt dlouho. Tohle je taková perlička z historie. Vlastimil Bubník, český hráč, je vlastníkem naprosto jediné sbírky medailí. Jako jediný si na hruď pověsil Ceníkov z Evropského šampionátu ve fotbale i světového v ledním hokeji. Tím se nemůže chlubit žádný jiný sportovec na země kouly. Tak ono je to samozřejmě tou dobou, kdy jako sportoval, že jo, prostě musel být fakt dobrý, že jo, na svou dobu, tak jako ne nechci to schazovat, jo, ale přece jenom ta konkurence v tom vrcholovém sportu nebyla zdaleka taková a bylo i v tu dobu reálné jako se účastnit dvou naprosto odlišných sportů na nejvyšší úrovni, to prostě asi v tu dobu šlo, teď už si to nikdo neumíme představit. Jako může, můžeme vidět jako situaci, kdy někdo svične ten sport a může v něm být dobrý, ale to, aby to jako zvládl během pár let, jakoby, nebo to, to, já si myslím, že to bylo v horizontu třeba pěti let, jo, tady to vítězství obojí. Takže jako z tohoto hlediska je to fakt perlička, zajímavost a neskutečná jako halus, že se někomu něco takového vlastně v historii vůbec povedlo. To je fakt jako úplně, úplně crazy, no. Dámy a pánové, pro dnešní díl Redditu, kde jsme si probrali nejen závěr eura, ale i spoustu vašich dalších příspěvků, už je u konce. Já doufám, že se vám líbil. Nezapomeňte samozřejmě na sponzora videa, kterým je Betáno, kde si můžete založit účet na sáskové kanceláři, pokud máte zájem a chcete tuhle nabídku využít, odkazy dole v popisku a připnutém komentáři. V popisku taky najdete můj Instagram a další věci, které by vás mohly zajímat. No a já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého dalšího videa.